Takže dobrý den, přátelé, mé jméno je Roman Fanta a chtěl bych se vrátit k akci Vápno. Proběhla tady akce Vápno, když jsme tady malovali na chodníky nápisy a svolávali jsme lidi na 17. listopad, aby přišli. A bylo nás tak, dostali jsme takovou odměnu, že Milošovi Cachoj poslali domů 100 000 částky, nebo asi 150 000 částků za úklid Václaváků. A představte si, že to bylo jenom vápno, který se dá smejt normálně vodou. A oni zavolali technické služby, aby toto uklidili. A já bych vám chtěl něco říct. Včera bylo 17. listopadu a byla tady Česká televize a znečistila tady Václavák. A já vyzývám policisty, páni policisty, pojďte a zdokumentujte to, jak to tady je znečištěný, že tadyhle jsou od České televize ještě nalepený izolačky a nic se neděje. Takže já vás vyzývám, abyste tohle začali šetřit, nebo zavolejte prostě městskou policii, aby přišli zdokumentovat ty izolačky, co jsou tady nalepený, že to je znečištěný a doufám, že technické služby pošlou tu fakturu taky do televize. A když to je veřejnoprávní televize, tak my to platit nebudeme, ale ať to zveřejněj, že museli platit. Konejte, pánové, já vás vyzývám. Vy nechcete konat? Mám jít do prdele, nebo špatně rozumím? Oni vyzývají. Hej, že to nebude nějaký zůstat. Takže vy tady máte nějakou kompetenci, můžete to zazvat městskou policii, městskou policii, aby to došlo vypotit, aby to došlo životu kontrolovat. No nebo vy to budete řešit, jak dostává policii. Dobře, děkuji, já vám děkuji. Děkuji vám, za to děkuji. Prosím tě, mohl bych ti podle trestního zákona říct, co má udělat policista? Přečtu to z toho. Já, je to prostě o tom, že se vám něco stane a nemůžete přijít, co pať, povídej. Ty si dáš žádost, ty se mnou. Trestní zákon, já vám to přečtu. A pak například, co se týče té akce Vápno, co jsme dělali, tak to, že nějací umělci natřeli sochu Edvarda Beneše, je to tak? No. Natřeli sochu. A bylo to specifikováno tak, že se to dá omít a že to není trvalé poškození. Hod, tady ten metr nastavuje někdo jiný než zákony. Tady měli přichycený kabel, jo, tak si to po sobě neuklidili. A já chci, abyste to vyfotili a zdokumentovali. Já vám to jenom oznamuju, že to je tady znečištění Václavského náměstí. No. To napotíme. Ještě si vidím mikrofon. Teď vidí, co se děje. Jdeš si pravdu. Takže vidíte, lidi, vidíte... Teď mě teda Josef vyškolil. Dokáže Česká televize, nebo nevím, kdo to tady lepil, tyhle ty nálepky, tak. Ale páni policisté si to jenom, můžou... Abych vysvětlil lidé, co tady vlastně děláme. Takže páni policisté si to můžou zdokumentovat a můžou si najít případné viníky na těchto kamerách, co jsou tady na Václavském náměstí. Takže bych byl rád, aby se tohle to vyšetřilo, kdo to teda udělal, tenhle ten... Svinčík nepořádek teda, jo? Hele, já tady nejsem proto, aby to někdo sundával hnedka. Když my jsme tady popsali Václavské náměstí vápnem,
tak prostě nám tady posílají 150 tisícový faktury. Takže ať státní policie vyzve prostě kompetentní osoby, které to budou sundávat, a chci, aby to prostě nafakturovali a poslali to tomu člověku, který to znečistil. Tak já vás požádám, jestli mi dáte nějaký doklad totožnosti, se prostě odhlasovatel. Můžu poprosit, jenom vstoupit. Pozor, pozor lidi, ať si trávě fotit. Jste o pár týdnů později.